přísně tajné. Žádám o sledování akce Thomas A. Objekt je ubytován v hotelu Intercontinental, pokoj číslo 234. Jméno Nils. Příjmení Páfu. O zjištěných skutečnostech nás průběžně informuje, zejména při zjištění styku s Václavem Havlem. Záchyt v hotelu Intercontinental proveden pracovníky 5. divize. Thomas A. seděl několik minut ve voze, platil a rozmlouval s taxikářem. Vystoupil z vozu, v ruce nic nenesl. Asi po 2minutovém rozhovoru Thomas A. společně s operativními pracovníky nasedli do služebního vozu státní poznávací značky Zde bylo sledování skončeno.